Dámy a Jajaj. pánové, Last Herospawn a Seiko hrají opět Heroes of the Storm. Tentokrát za Zeratula. Ježíš Maria, co to s náma jde hrát? Link mi a na zebo. No. A ty hrajou spolu. Takže žádný tank? Žádný tank. A hlavně oni jsou level 21 a 28. To je dost málo. No, no tak třeba umějí hrát. Ne, já mám třeba level 164, hrát neumím. No, oni už tam se levely píšou, já koukám. No, už to udělali lepší, je to takhle. A kdo se... proč je Seiko zelený? Protože je od stovky do dvou stovky je zelený. No a ty máš 200, jsi modrej. Ale já jsem... mají jenom modrou. Jinou modrou. A ty máš super zelený. Jo. Extra zelený to bylo. Extra zelený, super. Extra zelený. Takže, co pak? Jdeme nahoru. Jdeme nahoru, dobrý nápad. Oni dva jsou spolu, jak půjdou dolů, no. No, nicméně. No, to jsou dementi, protože jdou nahoru. A tak je to jedno, zatím to necháme, vej. Zatím to necháme, no. Vidíme, jak se to vyvine. Oni budou spolu, je to. A myslím, že by to mohli dát. Když ne, tak jim půjde. Někdo z nás pomoct. Tak. Co se tady s tím opět dělá? Tady já už ani jeden takovou hraje mapu, že jo? Já taky ne, to zjistíme. Já si tady zvýším Clave, aby se měl větší AOE damage. To je tak na středu proti sobě budou ty dva bosíci. Tyva, to už jsem nehrál, tuhle mapu ani nepamatuju. Ježiši Maria, máš pravdu, tyva, taky jsem ji nehrál, už ani nevím. Ale nevím, jako čím pomáháme. Pomáháme, takže je zabijíme. Já tam vlastně to. Na Zebo, Probius. Tyva, takže bude večer. Myslíš, hele, killnem Probiuse. A na Zeba. Frosted. Jej. Krájí. Tak jo. Tak nic. Ten trošku úplně zapomněl, jak se za něj hraje, za mýho kamarádička. To můj nejoblíbenější postavičku v téhle. Au, au. Co tam máš? Koukal jsem na něco úplně jinýho, nechal jsem to zabít věží. Tak no. Jsem koukal na talenty a... Hmm. No má chromý totiž talenty rychlejší než ostatní. Jak to? Může být, to pomáhá ten čas. Rychlejší. To je mrcha. Hele, bacha na toho probíhá, tyjo. To může... Jako nějaký podělaný pavucí. Couvej, couvej, kamaráde. Čekáme na spawn a rozjedem to tady. Hele, Probius. Dobrý večer. Já musím pryč. Já jsem to... A zase nejsem zvyklý, ty vado. Já musím si dát bacha. Co si, nejsi zvyklý, jsi papír. No, nejsem zvyklý, že jsem papír. Když hraju za tanka, tak je to v pohodě. Fight uprostřed. Jo, chci to jít tam dolů. Tam přijdu hned. Kterýho mi masakrujem? Červenýho. To jo, ale... A oh, do piče. Co si vezmem? Ne. Takže větší Clave, ano. Kde jsou ty dva? Nevidí, co se asi děje. Ne, oni tu vůbec nejsou mrtví? Jeden je mrtvý, no. Já budu za chvilku taky asi, jo. Vždycky tam zůstanu stát. Čura. A za spoda. Jsem takový kus vola. Já vůbec nejsem zvyklý. Diva, já jsem jí trefil zrovna. No, obětoval, zabil. Hezký Liming. Seiko trošku umírá. Já nemám hlavně ani manu, takže já jdu do bejzu. Ty vole, teď se to zrovna nehodí. Já úplně ty vedu. Dob! Já jsem takový debil. Já to zůstanu stát, ty vole. Taky jsem tam teď zůstal. Bože. Hlavně vím, že mám málo života, že... Ne, ty vole. Hele, probiju suprostřed.
Já jsem musím hýlnout asi. Půjde nahoru. Já jsem měl jít taky, jo. Hele, Shiva, sleduj. Ne, ona mi z toho uhne. Probius, sranej. Ne, mě ho někdo zabil. Přesně než k němu doletilo to moje kladívečko. Musím do base kioši. Jedině. Už mám fakt málo. Tak. Vyjáme se na skilly. Co to je? Ty vole, jsem pal na Sylvanas a pod ní byl ještě ten Zeratu, ty vole. Jo, aha, on je tu Zeratu. Ty vole, proč se mi tady ten píču stej furt plete pod nohy? Takže si dáme tohle. Ne, dáme si dva náboje dublí. Mohlo jít. Ty vole, jsi drsnej za ní jako blázen. To nebyl můj damage. Jou. No, to jsem nevyřešil. Ne, já jsem blbec. Ne, oni mi ho blokují. Ne, já jsem... Doufám, že to ne... To bylo jejich na zeba, ale našeho. To 13 vteřin imortálové. 13 vteřiny mortálové, tak to bude. Bych se šel dohýlovat. Já už se hýluju. Už se mlátěj. Už jedu. Nepříjemné. Oni mi vzali, já jsem byl zvyklý. Hele, hele. Byl dobrý. Bacha na něj. Shadow Assault, to je ono, to potřebuju. Vlastně jestli už tam bylo kurkal. Jsem klikal na našeho a nějak mi to neutíkalo. Tak a je to. Baha, nahoře je ten pičus. Kdo ho vypnul? Že tam chud je Probius. Jo, Probius. Jaj. Elpe? Tě vypnul? My změnili toho. Já jsem tady měl totiž sání života. A už to tady není. Má sání života. Jo, a kde teda? Nevím, co hrál minulý videem. Já na to teď koukám a ani na jednom není sání života. Tady, až na 13. Aha. Já nevím kde, ale vím, že tam bylo. Jo, je, až na 13, ale. Ne, no, no. Sakra, schrání teda tu. Kam jdeš, jako? No, neuhybej. Anděl se na mě směje, říkal. Jsi Diablo, jak se díš? Vzal jste, co sranej. No tak teď tě budu healovat. Teď si na 99 potím byste, že to bylo dřív. Chytejte kuci.
Jak je tam okupuje už takhle z dálky. Má strašný dosah svině. No do pavoučci, já musím vytrhnout. No silence. Jsme už všichni, jo. Někdo po mně. Taky ty. Jo. Nemám, abys to utekla. Jak to jenom do klov? Já jsem to co? Nedal, to udělal Martin. Aha. No tak já jsem to roztočil ty sekrety, oni do toho naběhli prostě. Ne, no, myslím, to... že tam Patrik stal v neviditelnosti a dal až tu poslední ráno. Ne, to bylo ode mě. Já jsem Máči hodil ty sekery a oni do toho, oni vyběhnuli do toho, toho kruhu jakoby. Druhýho. Jo. Zase nemám manu. Nemám HPčka. Skočím do města. Ty vole, ona dává hrozný tečky. Nechci to akorát, ale bojují ty. Jo, probiju strach mě. Ještě imortálové bojují. Nemám manu, já musím pryč. Já musím. Jo, imortálové. Aha. Jo, jo, slyšíme. Co mi nevěděli, jestli... Dáte, ne? Jako jo, úplně v pohodě. Abych úplně man. No já taky, já už nemám na žádný kouzlo. Ty věci stál mezi... kreténe. Lol. Ty ve dole jdou. Karbulu. Takže to si dáme. On jde nahoru. Já vím, že on jde nahoru, no ale... Je nám to tam docela kydlej. Dáme si tady větší. Já mám s tady podělaným víru. Nikdy tam na něj počkal. Ne, já jsem zrovna šel kolem. Nebylo o tom, že bych sem čekal a chtěl bych ho vyžrat. Takové věci já nedělám nikdy. Jaj. Jaj. Killing spree is over. Budu mít nejvíc smrtí. Oh yeah. Saky počítám. Zratura je fajn, akorát člověk se na něj musí naladit. A hlavně se přeladit z Diabla a Factoria na Heroes of the Storm. Čo mám takhle? Jich cípáci zasraný. Takových silných slov, co padne? No tak to Lego. Je teda... Další Lego. Dvě Lego, dvě setovky, to je dobrý. To docela šlo, já jsem myslel, že padnou jenom ty dvě. Oh. Best in game. Co dobrý hrdina, akorát je blbý takový ty kroužky trefovat. To Jin bude vám stěn. Hele, jsme tam všichni. No jde. Jo. Ale pat. Já jo, já jsem tam. Zaujím se free dead. Průměrně tři smrti, tak to je pěkný. Takže tak.
To byla hra za Zratula. Tak se mějte a uvidíme se příště. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mě najít, tak zde je můj Facebook, můj Twitch, YouTube jasný a dvě videjka, na která je nutno se podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště.